Nastupujte do osobního vlaku číslo 20236 společnosti České dráhy ve směru Častolovice. Pravidelný odjezd 9:02. Tak já teda si budeme pomodrej celou cestu. Mělo by to být 9 km. Se bude trati asi 8, tak to bude po modré, na modrou a jako vysměrem ke smuteční, jestli se smutí. Tam není zákaz. Tady můžeš taky. Tady můžeš, ne? Podle trati je zákaz. Ale tadyhle projdeš. Tady je cesta. Tady je cesta. Láďo, kořálky, podívej se, ty stromy na točku. A tady se vše vytvoří. Akorát to vše Mladý Boleslaví, tam je cukrován, můžou, palírna tam je, můžou a tohleto. Mám tam zajištěný, protože začínají od října kampaň, kde jsem tam volal minulej týden a oni říkali, že to my už máme obsazený až v listopadu, tak jsem to zabudoval. 7. listopadu, že bychom tam měli na poměrně dobrý spojení, říkala, pojedeme, myslím, že v 8 hodin a o 50 minut jsme tam. Takže to je na 7. listopadu. Mám tam domluvenou expo, kdy mě poslali takový papíry, to jsem musím předjednat. Přihláška. Já ji taky nevidím. Tamhle byla předtím. Tak se jdem do Slavena dolů, ne? Jo. Je hrozně dobrá, chutnej. Jo, se to dobře. Jo, je tam dobrá. Protože 3 lidi hlasovali pro a 2 proti. A to nebyly jenom kopřivy jako... Tak to vyhrála Borovice. To už byly takový... No, takový šerený. Vyholeno, rohleno, kde se rozklemeně. Tam teďka ten barák už neexistuje a místečkou a vysílali do ty Anglie a taky nějakou čas strávili tady u těch Frošovej. Potom taky. Byl obecně hajnej tutlecký a ono se o něm mýlo, všeobecně se o něm mýlo, byl takový přísnej, zlej na lidi. Když mu to nabídli, tak poskytnul tady přístřešitej ten členům ty paraskupiny. Čekají v nemocnici, až začneme hrát.